Zdravíčko. Dnešní díl budeme pokračovat s vesničany. Vesnická zábava pokračuje. Nacházíme se na pozorovacím sloupu. Antropologická pozorovatelna, odkud pozorují život ve vesnici. Jak vidíte, tak vesnici jsem ještě v rozích trošku přetvaroval, aby byly políčka větší a mohli se tak vesničané rychleji rozmnožovat. Ale jak se dívám, obilí je zralé a nikdo ho nesklízí, takže pravděpodobně jsou momentálně plní jídla. A vesnice asi má teď plný počet obyvatel vlastně a už se nebudou teď rozmnožovat, dokud někdo z nich zase neumře. Záhadně se uprostřed objevil vesničan. Nechápu vůbec, kudy se tam mohl dostat. Nevím, jestli teda se narodil těsně u skla a díky vlastnostem skla vlastně nějak jakoby na druhé straně skla přece jenom se objevil ten malý vesničánek. Nevím, divné. Slyšíte psa možná, jak si tu znuděně vrčí, kvičí, ne, co dělá, nevím, stěžuje si. A taky, jak vidíte, chobotnice olihně se taky tam objevují, takže v bedně pod golemovou farmou se objevují nejenom železo, ale i ingousty občas. Takže tak. A dnes se bude hlavně obchodovat s vesničany. Ne, nebude se hlavně. Vysvětlíme si, jak se s nimi obchoduje, co to obnáší, jaký je systém obchodovací. A pak budu stavět třídičku na vesničany, která tamhle už tak trošku postavená je, protože tenhle díl točím už po druhé. Vypnul jsem si totiž kvůli jednomu nahrávání zvuku z mikrofonu. Zapomněl jsem na to a povedlo se mi natočit dva díly Minecraftových videí, kde nejsem slyšet. Jeden díl pro starší a nepokročilé z této série, kde jsem stavěl třídičku na vesničany a vysvětloval obchodování a tak dále. A druhý díl multiplayeru s Playdem, kde teda vysvětlujeme mocně, ale vysvětluje jenom Playdo a já tam nejsem slyšet, takže to všechno nás čeká pravděpodobně ještě znova natočit. Tady pod věží už mi bouchnul creeper, jak vidíte. A pojďme se podívat na výsledky golem farmy, které jsou více než příjemné, jak vidíte. Ale je to za dobu, řekněme, 48 hodin jsem to nechal běžet počítač bez dozoru, jenom s Minecraftem, aby vlastně se nazbírali, ale železa už mám teď docela dost, jak vidíte, jsou tu i ingousty a z golemu padají i máky. Takže tohle plní účel, myslím si slušně. A aby bylo jasnější, mimochodem všechny dveře v okolí vesnice musí být kovové, protože dřevěné vesničani umí otevírat a navíc dřevěné dveře se započítají do vesnice a potom vlastně, a hele, už je tady golem, který, aha, nezhoří, protože a už protože mu tam zavazal vesničan. A už se zrodil další, teď to šlo rychle, pěkné. Mám tolik vesničanů, že to umožňuje dva golemy, což ale nijak nezrychluje situaci, protože to vlastně jenom zvedá limit pro počet golemů. Takže když není žádný golem, jo, všichni uhoří, tak se náhodně vygeneruje jeden. A jelikož není ještě dosaženo maximálního počtu golemů, tak běží zase náhodný čas na generování i toho druhého. Jenomže stejně mezi tím ten první už zhoří, takže se znova běží čas na toho prvního. Jo, nijak nestane se, nebo nestává se běžně, že se zrodí hned dva na jednou, díky tomu, že mám hodně vesničanů a díky tomu, že bych měl dvojnásobný výkon. Takhle to nefunguje. Ale už se mi taky stalo, že golem se objevil tady těsně za sklem. Taky podobný asi efekt jako ten vesničan, který se taky objevil za sklem, ale na opačné straně, tak golem se taky objevil za sklem tady. A tím pádem by mi přestala fungovat past, ale naštěstí díky tomu, že mám možnost mít dva golemy, tak ten druhý golem se stejně pak objevil uvnitř a vlastně sbíralo se mi železo dál. A až jsem to zjistil, tak jsem tady toho golema zabil, co byl za sklem a
a zase to pokračuje. Ale má to tedy své mouchy, jak vidíte, přece jenom. A to je už dokonce zvětšený ten prostor, nebo on už bylo od začátku větší, že ten prostor je ve skutečnosti, ta voda je 18x18 a ne 16x16, abych právě měl rezervu na to, kdyby se ten golem objevil na kraji. A přesto se golem objevil až za sklem. Takže možná to chce dimenzovat ještě větší, ten vodní prostor, nevím. No, tady vidím, že opravdu obilí je vzrostlé a nic, ale vzrostlé obilí se hodí právě na obchodování s vesničany, to si právě za chvíli ukážem. Tady ještě teda je vidět moje třídička na vesničany, ale ještě vám ji asi nebudu ukazovat, nejdříve si tedy vysvětleme, proč vlastně třídička na vesničany. K tomu si musíme ukázat schéma obchodování s vesničany, tabulku. Takže toto je tabulka všech obchodů vesničanů ve Minecraftu ve verzi 1.8. Ve starších verzích je to jinak, obchody jsou náhodné, ale od verze 1.8 jsou obchody přesně specifikovány pro každého vesničana. Je to rozděleno podle jejich profesí a zároveň v tom čtverečku je barva jejich oděvu. Takže hnědí s černou zástěrou, hnědí s bílou zástěrou, jo, fialový, bílý a tak dále. Každý ten vesničan má nějakou sadu obchodů a ty jsou rozděleny na několik částí. Je tam čára, jak vidíte, třeba farmář má 1, 2, 3, 4, 4 sekce, kdežto rybář má jenom 2. Zatímco knihovník, ten má 1, 2, 3, 4, 5, 6 sekcí. Na začátku, když vesničan vyroste z malého vesničánka, tak má přístupné pouze ty první obchody v té první sekci. Takže když přijdu k farmářovi, který je čerstvě dospělý, tak mi nabízí za obilí smaragd, za bramboru smaragd, za mrkev smaragd nebo za smaragd chleba. Ty čísla jsou rozsahy, v jakém se danému vesničanovi náhodně generuje cena. Takže různí farmáři budou mít za různý počet obilí smaragd. A v rozsahu 18 obilí až 22 obilí budou nabízet. Ale jeden konkrétní farmář má vždycky stejnou cenu. Takže když najdu farmáře, který má za 18 obilí smaragd, tak tento farmář, kdykoliv ho najdu, znova ho vyhledám tady v této vesnici, tak bude mít to obilí vždycky za 18. Když najdu jiného, který má za 22, tak tento bude mít vždycky za 22. Takže už z toho plyne, že je třeba najít si ty nejlevnější farmáře nebo nejlevnější vesničany toho, co vlastně chcete kupovat. Další logika v tom je ta, že vlastně jsou tu dva směry. Jednak za něco smaragdy a za smaragdy něco. Vždycky tam ale figuruje smaragd. Na jedné straně té rovnice figuruje smaragd. Samozřejmě smaragdy jako takové sami o sobě vlastně nic moc, myslím, že se s nich ani nedá nic moc kraftit, nevím, jestli se s nich dá vlastně něco stavět. Myslím, že jsou spíš jenom na obchodování. Takže cílem není získat smaragdy, ale cílem je získat smaragdy na nákup něčeho. A tudíž je třeba si prohlídnout, co kdo za ty smaragdy nabízí. Já jsem si to prošel a zjistil jsem zhruba následující. Pro mě osobně, pro to, co já od hry potřebuji. Většina těch vesničanů nemá nic zajímavého. Zajímavý je pro mě librarian, tedy knihovník, armorer, weaponsmith, toolsmith a tím to v podstatě končí, možná cleric. Takže 1, 2, 3, 4, 5 druhů vesničanů je pro mě zajímavý, že prodávají za smaragdy něco zajímavého. Zbytek spíš využít na nákup smaragdů. Zajímavý je farmář právě z tohoto hlediska, protože prodává za jídlo. Takže jídlo se dá vypěstovat, mám poměrně velkou farmu, jsem v ní schopen pěstovat jak obilí, tak brkev, tak brambory. Takže od farmáře se dají získat smaragdy. Podobně šepr, ten nabízí za vlnu smaragdy a vlnu já si umím vyrobit z pavoučích vláken, kterých mám hodně díky tomu, že mám pavoučí XP farmu. Takže opět vlny můžu mít poměrně dost a zase získávat smaragdy od šeprda. Pak jsou tu další, jako rybář, ten taky nabízí přímo za
za vlákna, což je výhodnější, protože 4 vlákna, 1 vlna, takže tady i ta nejlevnější varianta je vlastně krát 4 přepočteno na vlákna, takže to je nějakých 40 plus 24, 64 vláken vlastně se skrývá pod 16 vlny, kdežto tady mi stačí 15 vláken v ideálním případě, když najdu rybáře, který má za přímo za těch 15 a ne až za těch 20, tak můžu za 15 vláken získávat smaragdy. Za uhlí tu nabízí více vesničanů, ale uhlí moc nemám zas tak, takže tam to je nouzovka, to si pak ještě vysvětlíme proč, ale uhlí spíš ne. Tady je další, který může mít až za 15 vláken smaragd, takže opět to se dá. Takže tady tu část budu využívat hlavně na nákup smaragdů. A když se podíváme na třeba armorera, tedy vesničana, který je to kovář, co vyrábí zbraně, zbrojíř, tak ten tu má například, že se od něj dá koupit za 16 až 19 emeraldů brnění, diamantové. A je tu poznámka, zelená hvězdička, že na tom brnění je kouzlo z úrovně 5 až 19. Úrovní se myslí to, kolik máte, jako by když jdete ke stolíku, okouzlovat si nějaké nástroje, tak kolik máte XPček. Když máte 30, že jo, tak to je maximum, které vlastně může se dá použít. A když máte méně, tak vám ten stolík nabídne jenom nižší úrovně kouzel. Podle toho, kolik vlastně XPček hráč má, tak podle toho může dosáhnout různě silných kouzel. Maximum je těch 30. No a tady to brnění má 5 až 19. Nemá ten plný rozsah, což je tady mimochodem, když má něco modrou hvězdičku, tak to má ano v plném rozsahu 1 až 30 kouzla. Podobně tady je meč, tady je sekírka, tady je krumpáč a všichni mají zelenou hvězdičku, čili je tam na tom nějaké kouzlo, ale kouzlo z rozsahu 5 až 19 pouze. Jediný, kdo má modrou hvězdičku, je knihovník a to knihy s kouzly, okouzlené knihy. Ty jsou v plném rozsahu, takže tam je možno získat opravdu plný rozsah kouzel. Takže a teďka, co to znamená ten rozsah kouzel? Opět se podíváme na jinou pomůcku. A tohle je online formulář, kde se dá spočítat Minecraft Enchantment Calculator, odkaz bude v popisce videa, pokud chcete, kde se dá si spočítat pro danou verzi Minecraftu, jaké kouzla s jakou pravděpodobností získáte. Takže logika. Jaké kouzla mohu získat na diamantovém krumpáči na úrovni 30? Na tom krumpáči nic nemám, nebo si můžu vybrat, že tam mám například už Silk Touch. V tom případě vlastně na něj nemůžu získat Fortune, protože to se navzájem vylučuje, takže to změní to, jaké kouzla na něj můžu získat. Ale řekněme, že na něm nemám nic, prostě holý krumpáč, diamantový, a zmáčknu spočítat. Ono to udělá 10 000 pokusů, používá to kód z Minecraftu a udělá to 10 000 kouzel a zobrazí vám to pravděpodobnosti z těch 10 000, kolikrát to získalo, jaké enchanty. Takže z pravděpodobnosti 41% získám účinnost 4. Z pravděpodnosti 31% získám nerozbitnost 3. A tak dále. Plus tady ještě z pravděpodnosti 32 získám 2 kouzla. 17% 3 kouzla a z pravděpodnosti 9,5% dokonce 4 kouzla na tom krumpáči. No a tady jsem zadal do úrovně 30. Takže do úrovně 30 můžu v podstatě získat všechny možné rozsahy kouzel, plné rozsahy, to znamená Efficiency 3, Unbreaking 3, Fortune 3, to je maximum, které vůbec se dá na kouzlícím stolečku získat, Silk Touch. Ovšem, když tu dáme těch 19, jak jsem říkal, že tam je ta zelená hvězdička, znamená, že je to rozsah jenom do 19 úrovně, tak to, když si spočítáme, tak zjistíme, že nemůžu získat Efficiency 4 vůbec. Nemůžu získat Fortune 3, maximum je Fortune 2 a to ještě s velmi nízkou pravděpodobností. Takže z toho plyne, že tady u těchto věcí, které mají zelenou hvězdičku, nemohu nikdy získat například meč nebo řekněme krumpáč, na kterém bude štěstí 3. Nebo na něm bude právě účinnost 4. To nejde, protože to je jenom do levelu 19. Zatímco tady od knihovníka mohu získat knihu, na které bude kouzlo například účinnost 4 nebo štěstí 3.
Takže zajímavý z tohohle hlediska je hlavně knihovník. Logika je, že se, ještě abych to dovysvětlil, tak vlastně když si vyhlídnu toho správného knihovníka, který bude mít tu knihu s tím kouzlem, které já potřebuji, tak u něj vždy si můžu koupit toto kouzlo. Zatímco u kouzlícího stoličku je to vždycky o náhodě, že jo, musím tam dát krumpáč a doufat, že náhodou zrovna dostanu fortune nebo efficiency nebo něco takového. Kdežto, když už mám vyhlídnutého knihovníka, tak vždycky můžu jít najisto k němu a koupit si přesně to kouzlo, které chci. Ovšem, cena potom odpovídá tomu kouzlu. Tady je to 5 až 64, maximum je 64 a pro ty nejvyšší kouzla, co jsou nejvyšší úroveň, tak ta cena je minimálně 17. 17 těch emeraldů. Ale zase volí se v nějakém rozsahu náhodně. Ale pak už je vždycky stejná pro konkrétního jednoho librariana. A taky je tu ještě u něj zajímavost, že nabízí ID tagy, což je věc, kterou si můžete pomocí ní se dá pojmenovat příšera. A taková příšera potom už nedespawne, nezmizí. Ne, i když se od ní vzdálíte pryč daleko, odlogujete se nebo cokoliv, tak ona zůstane díky tomu, že je pojmenovaná. Což se dá využít při stavbě různých zařízení, kde příšery konají práci. Využívá se toho, že například zombie se žene za vesničanem a dá se to chytře využít tak, aby zombie pracoval pro vás díky tomu, že se žene za vesničanem a něco díky tomu šlape na nějaké desky třeba a podobně a něco díky tomu spouští. Takže na to ale potřebujete ten ID tag, jakoby identifikátor, psí známka, nebo jak to nazvat, aby vám nezmizel, když ho pracně někde do toho zařízení zabudujete, tak pak se vzdálíte a on zmizí, takže tomu se přejde tím ID tagem. Ten ID tag se nedá vyrobit, dá se jedině koupit u vesničana, nebo se dá najít v truhlách, v dungeonech, takových těch, kde jsou spawnery na příšery, takové to zelené porostlé kamení. Takže knihovník je pro mě nejzajímavější. No ale ještě dále ta strategie, má strategie bude využívat toho, že si případně najdu tady mezi těmi, kteří mají jenom ten nízký enchant. Tak jednak se dá využít toho, že si koupíte dvakrát tu stejnou věc, dáte ji do stolíku a spojíte vlastně dva meče s kouzlama a vznikne neokouzlený meč čistý. Takže taky možnost se dá vlastně zbavit těch kouzel, které vám nevyhovují a pak si na ně buď těch knížek nebo podobně nahrát tak, která mi vyhovují. Nebo si najdu právě takového vesničana, který prodává tu věc s kouzlem, které mi stačí. Například myslím, že těch 19 stačí na to, aby tam bylo třeba Silk Touch, takže Silk Touchový krumpáč, něžný dotek pro Čechy, se dá u něj pořídit. Takže u něj si pak třeba pořídím něžný dotek krumpáč a ještě od Libreriana si seženu další, co na něj chci, nějakou ostrost nebo odražení plameny a podobně. Takže kombinace těchto věcí. Jo, a ještě tady k tomu klerikovi, tedy duchovnímu knězi, tak ten nic moc, akorát dá se za zkažené maso koupit ale za docela dost, za stek masa vlastně ani ne, za stek masa nedostanu ani dva tyhle ty emeraldy, jak to je česky, nebudu to vymýšlet, prostě si zvykněte, emeraldy. Ale když má zase třeba někdo zombie farmu, takže má spoustu tady toho zkaženého masa, tak tady ho může uplatnit. Pokud vím, tak to je vlastně jediný způsob, jak jde použít v čistém Minecraftu. A pak má ještě zajímavé, že se u něho dá koupit za jeden emerald glowstone světlit. Protože normálně je v nedru, musí se do něj pronedru, je ho tam poměrně málo, když si ho už vytěžíte, tak musíte pak chodit hodně daleko a hledat, kde je další. Takže se dá poměrně rozumně, si myslím, u klerika koupit za jeden, dostanete jeden až tři podle toho, jakého si najdete kněze. Taky Ender oko pro ty, kteří ještě třeba se nedostali do Endu, já už jsem v Endu a mám tam farmu na Endermany, takže to hlavně moc nebere. A tohleto je vlastně Potion, čili lektvar, který přidává XPčka. Když ho vypijete nebo rozbijete, si házecí, on je podle lahvičky je na vypití, tak vám to vlastně přidá XP úroveň. Takže se dá takovýmto způsobem kupovat XP, která se pak používá na kouzlení. No a z toho všeho plyne, že si chci vytřídit vesničany podle toho, jaké mají kouzla.
A ty vesničany, které mají to pravé kouzlo pro mě, kteří nabízí ty pravé obchody, které chci častěji využívat, si někam zavřít, abych věděl, kde je vždycky najdu a měl je po ruce. No a tady přichází ke slovu třídička na vesničany. Což je zařízení, no tady zrovna tenhle by mi tam spadl, kdybych neměl zavřenou pístem. Což je zařízení, kam budou náhodně padat vesničané, odsaď postupně. Tam se mi rozmístí k nějakým okýnkům po jednom a já si s nima zaobchoduju a vyberu si, když budou mít dobré kouzla, tak si je nechám, když budou mít špatné, zmáčknu knoflík, oni spadnou někam dolů do lávy. Zbavím se jich, čímž tady vznikne ve vesnici prostor pro to, aby se narodil další vesničan, třeba s lepšími kouzly. Takže takový jako poloruční systém na zkoumání vesničanů. Zase by mi tam spadlo. Zajímavé, že když jsem to měl otevřené, tak tam nikdo nechtěl spadnout. A teď se tam furt všichni ženou, už by byl zase v díře. Takže princip tady je jednoduše, když se stoupne na tuhle desku, tak se díky tomu, že jo, redstone, bla bla bla, a tady se vysune píst a zhodí ho tady do té díry, která se otvírá. Tady je pátka, která otevře ten píst a tím pádem tam může pak spadnout dále dolů. Tam se pak půjdeme podívat. Tady to je tak divně možná trošku zapojeno proto, že jakmile by dole byla kostka, tak je to schod, přes který vesničany utečou přes zeď. Takže musí to být tak, aby kostky byly jenom nahoře, aby nemohly utíkat. Takže je to tady takové trošku lehce komplikovanější zapojení s těmi torčkami, s loučemi. Teď se pojďme podívat na to, na tu třídičku, jak jsem ji původně vymyslel. Dneska ji celou překopu, protože to byl takový jenom jakože pokus, proof of concept, řekněme, ukázka toho, jako jsem si vyzkoušel, že to bude fungovat. Čili vesničan spadne tady, tady je díra, momentálně zavřená tím pístem. A tady teče voda, takže tady ho to poveze a tady jsou padací dveře, které, když budou otevřené, tak spadne vlastně dolů. Tady pod těmito padacími dveřmi jsou komůrky, do kterých vesničané padají. Takže na začátku, když je to prázdné, tak jsou otevřené všechny dveře, přijede první vesničan, spadne do první komůrky a pak za ním zavřu tyhle ty padací dveře nad ním. Takže další vesničan, který přijde, spadne do této komůrky, zase zavřu dveře do třetí komůrky a takhle si je rozstřídím, rozestavím dole po jednom. No a tady je vlastně ta část, kde bych teoreticky měl být já. Tady jsou, vidíte, vesničani, jeden, druhý, třetí. Ty díry jsou tu proto, abych potom, když je nechci, tak tady otevřu padací dveře, na kterých oni stojí a oni spadnou dolů, kde by měla být ještě láva, protože výška je nedostatečná, aby se zabili. Tam je vidět vesničan. A tady přes ty okýnka s nimi mohu obchodovat. Tohle bylo opravdu jenom ale ruční pokusná prostě ověření principu. Ještě jedna věc je tu, že když zemře vesničan v blízkosti do 16 kostek od vesnice, tak vesnice se na 3 minuty přestane rozmnožovat. Takže cílem je, tady ty díry jsou hluboké více než 16 kostek aspoň, aby se zabil až někde na dně v dostatečné vzdálenosti od vesnice a nesnižovalo mi to porodnost. Jinak ještě u vesničanů máte jakoby nějaký rating, nějaké hodnocení, vám přidělují číslo. Na začátku je, myslím, nějaké kladné nebo nulové a postupně stoupá tím, že s nimi obchodujete. Myslím, že se dá zvýšit. A tím, když je zabijete nebo golema zabijete, tak vám klesá to číslo. Ale momentálně to číslo nijak neomezuje to, jak se k vám vesničané chovají. Klidně s vámi obchodují stejně za stejné ceny. Nemá to vliv na ty ceny. Jediné, co to dělá, je, že když máte to číslo hodně špatné už, nějakých minus hafo, tak golemové po vás automaticky jdou. Golemové té vesnice vás začnou vlastně pronásledovat. Což tady ti golemové jsou mi jedno, protože ti jsou za sklem a stejně nic nemůžou udělat, ale z principu teda chci zabíjet vesničany mimo tu vzdálenost. Další věc ještě k těm úrovním. Ještě se vrátím k obrázku. Jak jsme si říkali, na začátku mají vesničané vždycky jenom tu první sadu obchodů. Takže když se například u knihovníka chci dostat tady k té části, kde mi nabízí ty knihy, tak to je až, já nevím, čtvrtá úroveň. Naštěstí hned první nabízí jednu očarovanou knihu, takže když má člověk štěstí, tak může trefit hned na začátku. Ale když s ním udělám kterýkoliv z těchto dvou obchodů, tak se vesničan na chvilku zamyslí a odemknou se mu ty další obchody.
získám přístup k těmto třem dalším. Abych získal přístup k těm zase dalším, tak s ním musím udělat další obchod, jiný než dosud. Některý z těch, které jsem zatím neobchodoval. Takže například na začátku si mu dám papíry, dostanu emerald. Tím se mi odemkne tady tato sada obchodu. Můžu mu dát emerald za knížku, čímž se mi odemkne tato sada obchodu. Tím už jsem vyčerpal tyhle dva, takže abych se dostal k této sadě, tak musím některý z těchto šesti obchodů s ním realizovat, tím se odemkne tento obchod. Zase, abych se dostal ještě dál, tak zase některý z těch, které jsem dosud neudělal. Ale má to možná výjimku, ale na Wikině to není úplně jasně popsáno, takže nejsem si jist, jestli to tak funguje. Je tam ještě jedna věc, že když s ním třeba chci hodně emeraldu a spoustu papíru, tak budu s tím jedním knihovníkem pořád moct spát další a další papír a brát si další a další emeraldy. Jenomže to nejde. Náhodně po 2 až 12 obchodech se ten obchod zablokuje. Čili minimálně dvakrát s každým jde obchodovat, maximálně 12krát. Někde mezi těmito 2 až 12 pokusy se ten obchod zablokuje, objeví se tam škrtnutý křížkem, a aby se odemkl, musí se udělat jiný obchod. A zase platí, je tam ten princip právě, že se musí udělat jiný než už jednou použitý obchod. Tak jsem to pochopil. Ale když uděláte znova ten týž obchod, nebo některý již jednou realizovaný obchod použijete, tak je tam 20% pravděpodobnost, že se odemkne ten zablokovaný obchod. A z Wikiny se zdá, že možná to platí i pro to odemykání těch dalších úrovní obchodů. Takže je možné teoreticky pořád třeba střídat tyhle dva obchody a jenom tím střídáním se propracovat až na konec. Ale s 20% pravděpodobností, takže to je jako 1:5 nebo tak něco, takže musíte 5krát zaobchodovat, než se to odemkne. Kdežto když zaobchodujete opravdu ten obchod, který jste dosud ještě neudělali, tak se vám to odemkne 100%, ten další level. Kdežto tak se může stát, že obchodujete a trvá to dlouho, musíte furt obchodovat, než se odemkne dále. Takže to záleží. Takže je třeba si tam vytipovat prostě vhodné cesty, jak se k tomu proobchodovat co nejlevněji. Jo, můžu si koupit kompas za 10 emeraldů, nebo si můžu za 8 knih koupit emerald a tím otevřít dál. Takže záleží čeho, kolik mám a co je pro mě jak výhodné. Tady třeba je docela zajímavé, za 3 až 4 emeraldy můžu koupit knihovnu a tu když rozsekám, tak mi s tím vypadnou 3 knihy, které můžu použít později třeba tady na tento obchod a tak dále. Takže když se podíváme na ty, které jsem si tady už nazbíral, třeba tady na tohoto knihovníka, tak ten má za 26 papírů smaragd, což je poměrně, myslím, levné, protože minimum je 22. Má tady knihu s rybářským štěstím 3, což je maximum pro to dané kouzlo na štěstí, jo, že pokud chci rybářské štěstí a chci lovit na udici, tak rybářské štěstí 3 je maximum, co lze, neexistuje rybářské štěstí 4, takže to je docela slušné. Za 9 knih emerald, kompas, tak dále. Tady mi nabízí za popsanou knihu, 2 napsané knihy za smaragd, taky docela cool. Akorát je tam, jsem se minule nějak zamotal, dávejte si bacha, pokud tohle budete chtít realizovat, zkuste si to v kreativním režimu, protože ty 2 napsané knihy musí být nějak přesně stejné. Tam je možnost udělat kopii z knihy popsané a musíte právě použít, nemůžete 2 knihy popsat nezávisle, musíte popsat jednu knihu a z ní vytvořit ty kopie, jinak vám to nedovolí tady vložit 2 různé popsané knihy. Nevím přesně, zkuste si to v kreativu, uvidíte. A tak dále, a tak dále. Tady nabízí obranu proti střelám 3. Já jsem si vypsal všechny úrovně kouzel, abych věděl, jestli ten knihovník nabízí maximum nebo ne. Takže například obrana proti střelám, no tam mě ani nezajímá vlastně. Já chci obranu jako takovou, takže to mě až tak nebere. A ještě nemá odemknuté další obchody, takže bych musel s ním realizovat některé z těch dalších, abych zjistil co a jak. Tady je další, zase podobně, ten má síla ohně 1, což je málo, protože síla ohně 2 existuje, takže když už bych si nechával knihovníka, tak radši, který nabízí to kouzlo naplno. Tady má ostrost 1, ty české názvy, to je hru za ostrost 4 je maximum, takže opět nic moc. A tak dále. No a tohle všechno já předělám, zruším a přestavím dneska. Myslím si, že to bude možná lehce zajímavé stavění, protože
hodlám to přestavit na automatickou verzi, takže se tam bude s Ruditem docela pracovat, s Redstonem. Takže by to mohlo být zajímavé sledovat ten postup úvah. Lehce jsem si to jakoby načrtnul v kreativním režimu, jak to vlastně bude vypadat, ale neznám to z paměti, jenom ten princip jsem si nějak jakoby ujasnil, takže to budu trošku vymýšlet a trošku už to je nacvičené. Takže uvidíme, jestli vás to bude bavit takhle sledovat, budu to nějak hodně stříhat, aby tam byly jenom ty podstatné části snad. Takže tak. No, myslím si, že teď se jich stejně všech zbavím. Otevřu jim. Haha. Tak tenhle zatím jde spat. Až se posune, tak možná spadne. Ou, co ten? A, tak ten stál dobře. Toho jsem se zbavil a tenhle taky stojí blbě. Už jsou pryč, pohne se. On asi sám do té díry nevstoupí, jo? To je právě, oni jsou opatrní. Ostatně s tím počítám i v novém designu, že bude vedle nich díra, do které oni sami nevlezou, pořád stojíš tak blbě. Takže tady teď všechno rozkopu. Problém je, že tu se kope v písku, takže věčně se hroutí strop. Jakmile něco vykopu, tak je nad tím písek, který se sesune, takže to bude chvíli chtít trochu vylepšit. Tak, tady se rysuje začátek. Tady je díra, kterou spadnou dolů. Spadnou. Původně jsem myslel, že 3 kostky, ale nakonec 4 kostky hluboko, to znamená, že se trošku zraní, ale to tak nevadí. A tady touto chodbou je bude unášet voda. Tady jsou dveře první komůrky, do které mohou spadnout. Pokud budou dveře otevřené, tak by tam. Aha, ještě musím asi ideálně dát připojit jinak. Spíše takhle, aby byly asi. Uvidíme, no. Doufám, že to bude fungovat. A když spadnou do komůrky, tak je tu nášlapná deska, díky které zjistím, že tato komůrka už je plná a zavřu tyhle dvířka automaticky díky červenému signálu. Další logika, kterou to bude mít, že všechny komůrky, signál z těch desek od všech možných komůrek, bude sveden dohromady a budou-li všechny komůrky obsazené, tak se automaticky zavřou ty hlavní vstupní dvířka, kterými vlastně padají dolů. Takže když to nechám fungovat automaticky, tak mi to samo nazbírá do každé komůrky po jednom vesničanovi. Snad taková je představa. Dvířka padací jsou připojená k této kostce, takže pokud se mi podaří dostat redstone signál kterékoliv k této, do kterékoliv z těch kostek, které jsou kolem dvířek, tak se dvířka otevřou. Takže k této kostce jsem si vybral, že chci dostat redstone signál od této našlapné desky. To znamená, abych to dostal nahoru, budu potřebovat redstone výtah. Objevil jsem lávové jezero. Láva se mi ještě bude hodit, takže si ho zatím jenom nějak zakryju snad. Ale zkomplikuje mi to práci každopádně. Takže takhle budu otvírat. Tady je ten padací uní, tady je kostka, kterou potřebuju, takže k ní vede takto redstone a když ho teda aktivuju, tak se dvířka otevřou. Takže standardně musí být aktivovaný a když někdo šlápne na tu desku, tak se musí deaktivovat. Což znamená, když se tady objeví signál, tak já potřebuji, aby tahle louč zhasla nebo aby tento redstone zhasnul. Takže to se udělá jak? Takže to se udělá takto, poměrně jednoduše. Čili dveře jsou zavřené. Aha, to je opačně, než potřebuju. Nikdo nestojí na desce a dveře jsou zavřené. Tak to jsem špatně vydedukoval, takže ještě jinak. Takže takto, takže udělá se to jednoduše. Dveře jsou otevřené, nikdo nestojí na desce. Spadne se vesničan, stoupne na desku, blík, dveře se zavřou.
A to tak, že signál z desky zhasne redstoneovou louč, která tady vlastně drží za normálních okolností rozsvícený redstone signál, takže když zhasne, tady to zhasne a tím pádem se zavřou dvířka. Takže tohle je, tady mohla být plná kostka klidně, tady ta půlka není důležitá. Takže tak to budou jednotlivé buňky zavírat podle toho, jestli tam někdo spadl. Udělám si zatím asi tři takovéto a pak uvidíme dál, jak je budu spojovat do jednoho, aby pomocí nich se zavíral samotný vstup do třídičky. Tady je ještě další součást zařízení, totiž píst, který když zmáčknu, tak zde bude stát vesničem, takže ho to šťouchne sem a tady bude hluboká jáma do lávy, kam spadne. Z toho důvodu ta jáma bude společná pro dva sousední vesničany. Tady bude další vesničan stát na své desce, kterou momentálně nemám, a bude mít svůj píst tady, který ho bude zase zhazovat do stejné díry jako toho vedle. Píst bude mít tady své tlačítko, kterým ho zase v případě, že toho vesničana nechci, šup s ním do jámy. Drsné. Takže myslím, že mám první raz, dva, čtyři komůrky. První fázi řekněme. Takhle nějak to bude nakonec vypadat. Tady teď odstraním to, co drží vesničana v komůrce. Takže tady bude pak zábrana. Zde spadne zhora dveřma, tím pádem stoupne na čidlo, které za ním zavře dveře. Takhle to mají všichni. A princip, aha, tady se moc neprokopu. Všude jsou jednoduše na tlačítko písty, to nikam dál nevede, prostě přímo to tlačítko, ten píst spíná, který je bude zhazovat do díry, do které předpokládám, že sami neskočí. Takže tady budou stát, přestože by mohli jít sem, tak je tam díra hluboká, tam bude, takže tam oni nepůjdou leda a že tam šťouchne píst. A teď je třeba vymyslet, jak tam nahoře poteče voda. Tak nyní se nacházíme v části, kde má téct voda a rozvážet vesničany do jednotlivých komůrek. Tudy, tady, tudy, tudy spadnou dolů do vody. Tady bude voda, to je poměrně jasné. Zde bude voda, oj. A jsem tu. Sakra, ještě se tu nedostanu, co? Voda teče, tady taky ještě teče, ale tady už nedosáhne. Takže si ukážeme fintu, jak prodlužovat pomocí schodů vodu, tak aby nebylo třeba klesat úroveň níž. Protože standardně, když má voda končí, kdybych na tuto kostku dal další vodu, tak ta se bude roztékat proti té již tekoucí vodě a způsobí, že vlastně tam budou dva proudy proti sobě a nebude to vést ty vesničany takhle jednoduše jedním směrem. Další možnost by byla, že bych tady prokopal tu kostku o jednu níž, nebo lépe řečeno tady tuto kostku poslední vody a ta voda by zastekla dalších 8 kostek dále, protože teče vždycky to vzdálenosti 8 kostek. No a pomocí schodu jde udělat fintičku. Mám schody. Kdy se schody, doufám, že to trefím, schody se dají tady. Pak se použije cedulka, která zabrání další vodě téci zpátky, takže tady dám cedulku. A nemám vodu, jak se dívám, takže si ještě musím zajít pro vodu. No, to bude vidím, že tam nebudou padat, že budou zůstávat na hraně těch padacích dveří. Takže mám další vodu. Tady jsou ty schody, tady je cedulka a já to nad ty schody vyliju. Což mi, a jejda, tady mám průchod, jestli tak se voda vylila dolů, si tam potřebuji dostat zpátky proti vší té vodě. Tak, voda teče dále chodbou dalších
asi 8 kostek, myslím. Může dotéct. Takže kostka vody je tady, na těch schodech, nahoře. Aby nemohla téct zpátky proti té již existující vodě, tak je tu cedulka, která zabrání tomu zpětnému toku. A ona zase steče dolů a pokračuje dalších 8 ve stejné rovině. Takže je tu jenom jedno místo, kde jsou schody, kde se to na chvíli zvýší o jedno, ale pak se to zvrátí na původní úroveň. Takže když se teď zkusím nasimulovat, že jsem vesničan, který tady spadl odsud. Všechny dvířka už jsou obsazené, takže jedu, a tady nejsou. Tady ty taky ne. Tady mě to samo vezme přes schody a zase pokračuju dolů. A tady můžou být další komůrky. Takže to by fungovalo. Aha. Tady jsme teď pod políčkem, kvůli čemu už jsem právě musel udělat hloubku 4, protože jsme se trefili tady pod touhle kostkou. Nad touto kostkou je ta voda, která zavlažuje políčko. Takže kdybych šel o jedno výš, tak bych musel tu vodu zrušit. Takže jsem musel jít až pod tu vodu. Takže mám zavírání dveří, funguje. Voda nahoře mi teče. A zbývá tedy vyřešit to, jak ze všech momentálně 4 komůrek spojit ten signál a nechat, že když budou všechny 4 aktivní, tak budu zavírat nahoře vstup. No a řešení je vcelku prosté, protože když je signál, svítí redstone, tak jsou dvířka otevřená. A já mám z každé té komůrky mi na konci svítí louč. Takže když je všechny spojím, tak signál bude, tam možná ještě budou muset být repeatery možná někde, ale výsledný signál bude aktivní, dokud aspoň jedna z těch cest bude aktivní. A dokud je signál aktivní, tak bude udržovat otevřené dvířka. Jakmile zhasnou všechny louče, zhasne i tento signál a tím pádem se dvířka zavřou. Takže jde teď jenom o to, jednak teda vzdálenost, aby i když tato poslední bude jenom svítit, tak aby se její signál dostal až na konec, takže možná nějaký repeater někde, možná tady by mohl jít. A další věc je, jak dostat tento signál nahoru ke dvířkům padacím. Princip je opět stejný, dvířka jsou zde, tady je ta voda, takže já musím například tuto kostku, pokud ji nabiju redstonem, tak se dvířka otevírají a zavírají, takže k této kostce se potřebují dostat. A tady nade mnou, co to tu je, bedna, nebo proč tu je dřevo, hm, nebo zjistíme. Takže sem potřebuji dostat signál, ježiš, teď mi tu napadají, no, už, rychle zavřít, tak to. Tak, tady mám signál dole a tady ho potřebuji dostat do této kostky. Wow, dobře, spadne písek. Ne. Tak to. Tady mi to spadne i s vesničánkem. No, tak sorry, Kemo. Zavazíš. Vidím ti do hlavy. Takže výsledek je ten, že tady dole je ten spojený signál, který se tady redstoneovým výtahem dostává nahoru až sem. A odsud je pak natažený tady k této kostce, za kterou jsou dvířka padací, hlavní vstupní. Teď zbývá vykopat ty šachty hluboké, aspoň 16 kostek. Tam pak rozlít lávu. Takže dole již číhá láva v odpadním otvoru. Zavřu poslední únikové cesty vesničanů.
Naše zařízení může přivítat první návštěvníky, první čtyři, tak uvidíme, jdu na to. Mám dvě hlavní obavy. Jednak to, že zůstanou stát na hraně padacího mostíku, což mě napadá, že by bylo lepší ten mostík otočit tak, aby ve směru toku vody, no, to by šlo. Voda, za lávu mi zalije, co? To jsem nedomyslel. Aby ten... To mi tam vznikne obsidián asi. Aby ten padací most byl takto. Na této hraně. Tím pádem, když on pojede vodou, tak... Hotovo. Jak to tam vypadá? A je po lávě. To jsem nedomyslel, jestli to na chvíli zavřu. Pak teda mě bude čekat ještě zbavit se lávy, no, zároveň voda mi zruší redstone. Ale tady to zůstalo, jak se zdá, dobrý, ale vzala mi tlačítka. Uhuhu. Byla tady, ne, jsem se nedostala, tak, takže tady... Jo, to funguje naštěstí, jo, dobrý. No, vidíš, co máš, kdybych si tě tu nechal rovnou, knihovníče, tak zkusíme si tě tu nechat, tak, a máš to, jo, nemáš to. Ještě ti musím tady prokopnout díru, aby ses tam bál spadnout, tak. Co umíš? Obrana proti střelám dvě a podobné nesmysly. Účinnost 4, paráda, tak toho chci, jo, účinnost 4 se hodí. Jo, zase tlačítka. Tady jsou, tady není, tady ho to odplavilo. Tak, tady se dá dojít dozadu, ale tady se voda nedostala. Tady jsem přidal ještě repeater, abych teda pro jistotu. A tady už jeden zhaslý, o, co tady děláš? Aha, aha, utekl mi. Tady jsem to nedo... Jo, už tam jde zase. No, kdyby tak chtěl na ten... Jo, to je druhý, ten tam stojí pořád. Aha, to je další, protože tady je zhaslá. Protože tady ten... No, tak sorry, kámo, ale... Nedostanu se k němu. Co umíš? Bez tak nic moc. Něžný dotek. Ojej, tak tebe si taky chci nechat. Pojď. Jak bych ho tak asi mohl někam dostat. Do některého z příbytků. Tam se nedostane. To je na něj moc. Ale no tak to, že bych tě tam dostal. Co říkáš? Jdeš tam? Jdeš? No, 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 tam jdeš. Tak, šikovný. A teď nahoru někam. Vyskoč. Pokračuj. No, tak je tu zavřu každopádně. Tak, tak, tak. Výborně. Ještě krůček. Jo, on tam nemůže. Aha. Můžu tady tohle ukopnout? Au, sorry, sorry. Můžu, tak a teď tam běž. No, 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 no. He. Tak, tak si hodný, běž. Vyskoč. Nedělej za gorku. No, výborně. Už jsi skoro tam. Ještě krůček. Běž. Běž. No, posuň se. Občané, postupte si. Mám do tebe praštit? Tak jo, asi tam.
Tak. Takže máme tam, doufám. Dva jsou už zhaslí, jak je vidět. Dvě komůrky obsazené, tím pádem jejich tam umírá golem. Dvě komůrky obsazené, tudíž dvě louče už zhasly. Ale ty dvě krání to stejně ještě drží, takže mám uvěřeno, že se ten signál dostane. Nemám, vlastně tahle ještě může posílat, že se ten signál dostane až nahoru. Takže ještě dva by měli přijet, když se zadaří. Ale už mám dva docela dobré. Jeden má něžný dotek a druhý má účinnost 4, takže už mám zajištěné tyhle kouzla. Otázka je, odkud se sem dostali. Doufám, že nemám někde nějakou díru. Jo, a tady ho mám obchodu schopného. Nazdar. Nazdar. Aha, ještě dva. Cool. Já jsem vlastně nedořekl ani ty dvě obavy. Jedna obava je teda to, že zůstanou stát na hraně těch padacích dveří, takže se vydal tak, aby když pojedou a voda je zhodí, tak aby ty dveře byly až na té vzdálené straně pro ně, aby snad teda propadly. Ale ještě ty dveře nahoře, taky problém. A druhá věc je, co si myslím, že by mohl být problém, je, že, co jsem tu měl vymyšlené, že dveře a že jo, a že když tam spadnou třeba dva těsně po sobě nebo dva naraz, tak mi spadnou potom do jedné komůrky dva, protože než se stačí aktivovat ta našlapná deska, tak už to propadnou dva. Ale to jsou v celku malé problémy. Takže to pojďme zkusit pustit. Tady bohužel muselo dojít k takovémuto efektu, protože pod tím vede ten redstone. Aha, my máme otevřeno. Tak jo, protože ano, protože svítí redstone, takže je otevřena automaticky. Co si zač? Butcher, ten je nejméně zajímavý. Ale když tak ho zhodím dolů aspoň, šup. Výborně. Je, bejbas. No, bejbasy nejsou do řešení. Jak udělat filtr, aby malý neprošel a velký prošel. To je přesně opačně. Dají si filtrovat velcí, ale malý moc ne. Zatím se to nezavřelo, takže ještě pořád asi tam nejsou detekovaní všechny čtyři plné. Takže uvidíme, kdo dál. Pojďte někdo ven. Stoupni na desku. Výborně. A zase ne. No. Tak co, zavře se to teďka? Dostane se do čtvrté komůrky a zavře to? Tak si jdu podívat, jak to tam vypadá. Tady je otevřeno, ale nikdo nepadá. Ten si prošel. Tady jsou dva a nikde nikdo. Oni všichni prošli skrz. No, to bude problém s těmi padacími dveřmi. Všichni tři a všichni tři prošli skrz. Takže nic moc účinnost. Takže mě asi čeká ještě předělávka na písty. Ale to každopádně, když tak v příštím díle. Nazdar, malí farmáři. Takže bohužel výsledek je ten, že díky tomu, že oni v té vodě vlastně poskakují a snaží se plavat z hůru, tak přeplavou ty otevřené
otevřené dveře. Tam by je musela ta voda končit těsně před těmi dveřmi. Což se dá zařídit cedulemi, ale tam budou vznikat hluchá místa, kde po zavření těch dveří tam bude vlastně kostka, která bude, jo, na které oni zůstanou stát asi. Přepustám si cedulky a skočím tam. A vlastně tady by se dala cedulka a tím pádem by tam padaly, no, už jsem tu, no. Jdeš tam? Jdeš tam. Mazej. Šup. Tak aspoň tak. Stojíš v díře, spadneš. No dobrá. Takže ještě příště možná, nebo někde mimo kameru uvidíme, ještě asi mimo kameru už to doladím. Dám tam asi cedulky nahoru a uvidím, jak se to bude chovat dále. Takže lehce neúspěšný díl. Mějte se.